teď se ten obraz dopracujeme. Představitelé nepojištěnců, to jsou ti stojící pánové, se charakterově liší. Doktor Reidinger představuje člověka, který už je pevně rozhodnut, že se pojistí a hlásí se o příslušné formuláře. Profesor Smojek, to je typ, který se také pojistí, ale je na váhách, zda uzavře pojistku plnou nebo jen částečnou. No a konečně magistr Šimon, ten se zřejmě také do toho dá, ale teď se dívá, jestli vůbec na pojištění má. Že tady je napsáno, že na to má. Tak. Pánové na lavice, kterým ještě jednou děkuji, že nám přišli pomoci, někteří dokonce dobrovolně. Byste představoval zatvrzelého odpůrce celé pojišťovací myšlenky. Vy jste nebyl pojištěn, nebyl. Vyhořel jste, ale ani to vás nepoučilo. Vy prostě pojišťovací myšlenku a priori nenávidíte. Stručně bych to řekl takhle. V celém tom živém obrazu vy jako jediný jste postava nesympatická, postaveně záporná. Vyměňte si to tady skvěle. Nenávidět pojišťovně, ano? Vy teď máte jinou roli, budete smutný. Já vám k tomu pocitu pomůžu. Vy jste byl pojištěn, ale když jste vyhořel, ukázalo se, že jste včas neplatil pojistné splátky. A pojišťovna odmítá plnit. To bude ještě smutnější než váš kolega po pravici, protože vy jste byl pojištěn, včas jste platil pojistné splátky, ale po požáru zjistili, že jste byl pojištěn jenom proti krupovití. Pojišťovací agent ukazuje všem šesti pánům, dávejte pozor, kolego, spolejte, všem šesti pánům. Šťastně pojištěný pán. Sice vyhořeli do gruntu, ale protože byli pojištěni proti ohni a včas platili, jsou na spáleništi svého domova šťastní. Viděl svou budoucí ženu poprvé v životě a hned jako matku v Slávii. Může na to být zapomenout, paní doslova píše. Manžel často lituje, že tenkrát nesehnal lístek někam dopředu, odkud by létek.
úplně způsobně. Je to obraz, čili je to bez spolu. Všechno já musíme jednat. Váhajícího nepojištěnce. Představuji kolega Smoje. Tam má tu zvláštnost, ale kdo si to všimne, že ať sedíte v kterémkoliv místě sami, vždycky se na vás dívá. Moje obrazy znáte z hradu, ze zámku. Chcete-li se přesvědčit, tak nejprve se přesvědčí levá polovina přízemí.